Sledujete HD+, vítejte u Travel žurnálu. Dnešní destinace v sobě skrývá mnohé protiklady. Jedni nazývají nejvýchodnější zemí Evropy, druzí nejzápadnější republikou Asie. O různých tvářích Turecka nám dnes přišla povídat cestovatelka a blogerka Tereza Šírová. Ahoj, vítám Ahoj. Tě u nás. Děkuju. Tak ty jsi se do Turecka vydala, jednak se tam studovala vlastně celý rok. A vydala ses tam přímo kvůli tomu studiu nebo nejdřív si tam cestovala? Bylo to nejdřív kvůli tomu studiu, protože ta země Turecko byla absolutně nejzajímavější ze všech z celé nabídky, kterou nám univerzita jako Erasmus, budoucím Erasmus studentům nabídla. Já jsem si vybrala Turecko, protože to byla nejvzdálenější, nejvýchodnější země a nejexotičtější, tak jsem se rozhodla, že se tam pojedu podívat a že ji poznám trošku blíž. Na místě si teda potom využila toho, že už tam máš i základnu. Mm-hmm. A podle čeho jsi vybírala přímo tu univerzitu? Byla to jediná? Ta univerzita byla jediná, která byla v nabídce, univerzita v Burze, což je asi 100 kilometrů na jih od Istanbulu, takže tam už jsem si vybírat nemohla. A nelitovala si toho, že jsi nedostala jakoby do toho kulturně nejrozmanitějšího, nejzajímavějšího města? Já jsem se dostala potom v podstatě vlastní silou úplně všude, protože jsem byla zvědavá úplně všude, kde mě to zajímalo, kde samozřejmě dovolil čas a úspory. Ale nestěžovala jsem si, ta Burza je úžasná a z Burzy je to do Istanbulu i do Ankary poměrně blízko. A co všechno si člověk musí připravit, než se tam vydá? Myslím, z hlediska nějakých úředních listin, povolení? Vzhledem k tomu, že Erasmus program je prostě program Evropské unie, částečně dotovaný, tak se s tím spojuje spousta papírů, spousta vyřizování a už rok vlastně před odjezdem je potřeba se nahlásit, začít odevzdávat, vyplňovat správné formuláře správným lidem. Takže toho papírování a zhánění bylo kolem toho poměrně dost. A Turecko samo vyžaduje víza pro evropské občany a já jsem měla víza studentská. A jaký rozpočet? Plánovala jsi, že tam zůstaneš celý rok? Já jsem to plánovala, ale moje univerzita to neplánovala. Já jsem si to pak zařizovala až během pobytu, protože jsem dostala stipendium jenom na ten jeden semestr. A rozpočet jsem počítala tak, že jsem měla nějaké svoje úspory už ze svého studia tady v Česku, v Liberci. A protože jsem pracovala, tak jsem si všechno dávala stranou a to jsem tam sebou teda vezla. Plus ještě potom na ten druhý semestr, který jsem si tam rozhodla zůstat, jsem si našla práci přímo v Turecku, která mě pomohla zaprvé v tom rozhodování, jestli zvládnu zůstat nebo to už finančně neutáhnu. A samozřejmě taky jsem potom mohla zažít spoustu věcí, včetně toho cestování dál na východ díky té práci v Burze. A ubytovaná jsi byla klasicky na kolejích? Je to nejvýhodnější? Ze začátku jsem byla, protože když tam přijedeš, tak je to nejjednodušší věc, nechat se vést, nechat se ubytovat a podobně. Je to studentský Erasmus koleje, tam byly pro nás připraveny, ale rozhodně to nebylo nejvýhodnější ani nejpříjemnější, protože zaprvé to bylo teda dost drahý i pro evropský lidi, se kterými jsme i třeba pro severoevropany nebo Němce. A za druhé to nebylo vůbec příjemné bydlení z toho důvodu, že my když jsme tam třeba přijeli, tak to je příklad za všechny možná, tak tam asi během prvního týdne nebo dvou byli třikrát deratizéři, aby nám prostě vyčistili to životní nový prostředí od všelijakých breberek, protože já když jsem tam přijela, tak jsem přicestovala v noci. Celý to byl velký zážitek, myslím, že se mnou bylo spoustu andělů, abych to tam vůbec našla, abych se dostala do správného pokoje, do správné budovy. A ta první noc byla dost děsivá, no, takže já jsem zalezla do svého spacáku a ani jsem nevystrčila nos, až potom na denním světle jsem se k tomu postavila čelem a začala se tam zabydlovat, ale běhalo tam toho spoustu po zemi, všelijaký štěnice a podobně. Takže to je záležitost prostě spíš těch kolejí nebo i potom v jiném privátním ubytování? Já jsem to potom v žádném dalším ubytování, a to jsem jich zažila několik, nezažila nikdy. Možná šlo o to hlavně, že ty pokoje třeba nebyly obsazeny až tak pravidelně, mm-hmm. takže tam byl klid. Takže se tam všechny ty berberky jako měly dobře, ale v dalším ubytování jsem to pak už nikdy ani v těch hostelech nezažila až v takové míře, jako v tom mým pokoji, když jsem tu noc přijela. No každého určitě napadne, když přijedeš, jaká je nutnost jazykové vybavenosti. No v Turecku jsem zjistila, že kterýkoliv jazyk jsem se kdy učila, tak jsem ho tam využila a byla jsem ráda, že jsem k němu aspoň čuchla a vždycky jsem litovala, že jsem mu nedala víc. Já se domluvím dobře anglicky, docela dobře německy, používala jsem tam ruštinu při výuce a italštinu a litovala jsem strašně, že jsem nikdy nečuchla k francouzštině třeba.
protože ta tam taky hodně fungovala. Na té univerzitě v Burze jsem si potom i podle toho jazyka musela vybírat předměty, protože ne všude byly ty předměty v angličtině pro Erasmus studenty připravený, takže ne každá katedra měla učitele, kteří by mohli přednášet v angličtině. To znamená, že vždycky to bylo víceméně na domluvě, že když mezi učitelem a tím novým studentem fungoval jakýkoliv jazyk, tak se domluvili na různé individuální výuce v kabinetě a podobně, tak jak jsem třeba tam studovala s profesorem Jambolatem mezinárodní vztahy. Ale protože nás tam bylo víc a většina mých spolužáků v tomhle předmětu byli Němci, tak a on byl silnej v němčině, tak to byla výuka v němčině. Naštěstí jsem mohla tu závěrečnou práci odevzdávat v angličtině, což jsem byla teda ráda. Ale na ostatních katedrách jsem skončila nebo začala hlavně z toho důvodu, že jsem se tam jazykově vyznala. To znamená, že jsem tam pak studovala na němčině, na angličtině, na katedře hudby, to bylo úžasné, a na katedře tělesné výchovy, což je vlastně můj předmět z domácí univerzity. A nějaké základy turečtiny si pochytila z vlastního zájmu, nebo je tam třeba i povinný nějaký úvodní předmět? Povinný není, ale je doporučený a rozhodně i já ho doporučuji, protože člověk tam potom, zvlášť když chce víc cestovat a chce se dostat víc z města, tak je to velice důležité umět aspoň pár slov. My jsme tam měli oba semestry turečtinu a měli jsme výbornou učitelku, ale nejvíc, to musím říct, jsem se naučila prostě na cestách. To, co nejčastěji opakuješ, to, co nejvíc říkáš pořád dokola, odkud jsi, kolik je ti let, jestli jsi vdaná, to je základní otázka, co děláš v Turecku, jak dlouho tady seš a podobně. Takže to jsou takové věci, které, jak se máš, mám se dobře a tak, si pak člověk vybavuje už navždycky, protože to řekl tolikrát, že? A navíc se něco naučíš třeba a hned to zkoušíš v praxi a zjišťuješ, že to funguje, tak už si to ukládáš v hlavě a je to navždycky. Ty jsi tady ty jazyky vlastně zmiňovala hlavně v souvislosti s tím studiem, ale jak říkáš, když potom mluvíš už s místními, tak jak se nejlíp domluvit, když člověk v té turečtině není až tak silný, nebo zná jenom ty základy? Možná se to liší i ve městech a na venkově. Hodně liší. Jazykem. A já nejsem v turečtině nijak superkovaná. U mě se fakt jedná o základní slovíčka, základní fráze, ale pokaždý, když člověk použije ten jejich jazyk místní, tak se jim rozdáří úsměvy a okamžitě, jak kdyby vznikl nějaký komunikační kanál, který třeba potom i s body language to řekne česky. Neverbální komunikace. Neverbální komunikace. Tam potom se dá domluvit téměř všechno a můžou to být i příjemné konverzace, protože člověk chce rozumět, tak potom jako většinou i ta jazyková bariéra není najednou tak neprostupná, ale ta veliká radost, když člověk začne mluvit tím místním jazykem, to je taková jakoby brána k srdcím dost. Takže s angličtinou by člověk ani nepochodil? Ve městech možná pochodil, určitě Ankara, Istanbul, Burza, Izmir, tyhle velké města, jo. Ale na tom východě a ve vesničkách tam je to těžký, tam je jim angličtina tak vzdálená, jak nám třeba finština. To je prostě pro ně zbytečný jazyk. A kam všude se teda při těch cestách vydala? Byl na to vůbec čas, kde jsi ho sehnala mezi tím studiem? Já jsem si vybudovala dobrý vztah s učitelama, takže mě poskytli spoustu svobody. I když mě nic neodpustili, tak mě dávali třeba zvláštní termíny nebo dávali mě docházky. Víc šance. No. A takže jsem odjela. Navíc jsem měla jejich takovou jakoby podporu, protože byli rádi, že chci poznat jejich zem. Nevím, byla tam ta podpora rozhodně a v té škole jsem potom mohla chodit dost individuálně. Nebo ty úkoly, jak jsem říkala, odevzdávat prostě, když jsem se vrátila, když jsem to přes ty noci všechno dala dohromady. A já jsem teda vyjížděla hlavně v tom druhém semestru. Ten druhý semestr to bylo požehnání. Já vím, že mě spousta lidí říkala, ať už se vrátím pro Boha, protože první semestr naopak byl hodně těžký. My jsme tam třeba i vyhořeli, já neměla jsem kde bydlet a došly mě peníze. Bylo to takový divočejší, ale protože tam nějaká intuice mě radila, ať rozhodně neopouštím Turecko s takovýmhle zážitkem, asi bych ho neměla v srdci tak hluboko, jak ho mám třeba teď. Zůstala jsem tam další semestr, našla si práci, všechno se absolutně vyhladilo. Měla jsem skvělého spolubydlícího, ubytování a měla jsem prostor na cestování. A opravdu jsem se podívala téměř všude, kam jsem si přála podívat. To znamená pobřeží Egejského moře, západ Turecka, pobřeží Černého moře, sever. Jela jsem až k jezeru Van na jeho východ, kam až to bezpečnostní situace dovolovala. Viděla jsem nádherné věci, potkala jsem skvělý lidi.
A byly to třeba i až takový kouzelný setkání, kdy potkáš babičku na ulici, ona tě zdraví a bere tě za ruky, chytá tě za tváře, radostně, jak kdyby se si vrátila, ztracená dcera, neskutečný. A stačilo třeba jenom pár tureckých slov a okamžitě tě zvala domů na čaj a ukázat dětem. Moc pěkný, takže velice oblasti, srdečný takový. Ty oblasti jsi vybírala podle toho, kam sama ses chtěla podívat, nebo ti doporučovali už kamarádi nebo spolužáci, tam se vydej, tam je to nejlepší. Já, když jsem viděla, jak se mě krátí čas, tak jsem musela být taková, jako musela jsem šlapat jak ve škole, tak potom i to cestování, nemohla jsem si týden snít o tom, že bych chtěla vidět Chandlivorfu, krásné město na jeho východě. Musela jsem, většinou to bylo takový impulzivní, že jsem si to v hlavě vymyslela a jela jsem, takže nebyl úplně čas zjišťovat, sondovat, googlit a ptát se, ale samozřejmě, že v Turecku je taková, je tam veliká družnost, kamarádi neustále spolu komunikují, volají si, navštěvují se, mají spolu večer, jdou na čaj podobně, takže spoustu komunikace tam bylo. Měla jsem perfektní kamarády, kteří byli v té univerzitě v Burze z celého Turecka, takže jsem si mohla prostě říct, požádat o doporučení, jaký je Van, jaký je město tam, jaký je tady, jaké je Kahraman Maraš a co tam je k vidění. A potom bylo strašně jednoduché se tam dostat. V Turecku je naprosto geniální autobusová doprava. Tam se dálkovým autobusem dostaneš všude a potom lokálním dolmuší úplně všude. Takže to je takový žilní systém a bezpečný. A tam je totiž těch společností autobusových hodně. Tam je obrovská konkurence, takže každý podává ty nejlepší služby, nejlepší... Tak jako důstojně se tam člověk cítí opečovávaný až v těch autobusech. A určitě je to výhodné i z hlediska cen. Ano, můžeš smlouvat. To jsem si nikdy neodpustila, to se dá. Protože oni samozřejmě vědí, že když si nakoupím listek tady u toho stánku, tak můžu jít sem. Ještě jich tam spoustu dalších, hlavně na těch hlavních nádražích, třeba v Istanbulu nebo v Ankaře. Takže tam se dá klidně jako v podstatě nasadit vlastní cena, nějaká smysluplná. Tak ona jedna věc, když si člověk naplánuje nějakou cestu, co by chtěl vidět, řešit tu dopravu, to si říkala, že není v Turecku problém, že je tam opravdu pokrytá síť, dá se dostat celkem kamkoliv, ať už tedy dálkovými autobusy nebo tou dolmuší, ale co třeba ubytování, kde přespávat? Jak jsi hledala to? Ubytování. Já jsem sice v té době už začala víc brouzdat na portálu Couchsurfing, kde vlastně můžeš potkat lidi z celého světa a požádat je o nocleh, ale vzhledem k tomu, že já jsem vyjížděla většinou hodně impulzivně a neměla jsem úplně čas čekat týdny na to, aby mě někdo odpověděl, tak jsem jezdila hodně, bylo to částečně na blind a částečně prostě na doporučení kamarádů. V Turecku totiž funguje úžasný systém doporučení, protože přítel mýho přítele je automaticky mým přítelem a můžu se na něho naprosto spolehnout, protože je to přítel mýho přítele a je to na doporučení, když jsem měla číslo na někoho na druhé straně Turecka, řekla jsem, že jsou od toho a od toho, od Umuta z Burzy a on už pravděpodobně byl informovaný, že já přijedu, tak jsem se mohla cítit úplně bezpečně a mohla jsem spát kdekoliv na takovýhle kontakty, což se mně strašně líbilo a žasla jsem, jak to funguje. Třeba v tom Kahraman Maraši jsem spala u maminky kamaráda, mýho kamaráda. A dokonce mě vzala prostě na rodinný výlet, s manželem mě vzali na památky kolem města a mohla jsem z toho města vlastně potom vyjíždět do těch menších oblastí. Od tam jsem vlastně jela do Haranu a to byl velký zážitek pro mě. No a pak jsem se vrátila, měla jsem kde zůstat, měla jsem bezpečný stanoviště zase. Naštěstí já jsem skutečně vypadala jako cizinka už proto, že jsem neměla sukni, měla jsem batoh, měla jsem sportovní bundu a neměla jsem šátek. Takže stačilo vysvětlit, že prostě nejsou odsaď, bylo to na mě i vidět. Já mám mnohem světlejší vlasy. Turci říkají, že jsou blond, tak to je to chápání. Oni tam mají havraní, černý, krásný, hustý vlasy, takže já jsem byla světlá velice na ně. Navíc mám zelenohnědý oči, oni mají všichni černý, tmavý, čokoládový oči, takže od pohledu jsem byla cizí. To znamená, že jsem tam měla trošku jakoby prostor být i jiná v tom chování, než bych chtěla být jiná, protože já respektuju místní kultury. Ale prostě to bylo na mě vidět, takže tam byla nějaká taková benevolence. Ale měla jsem takový zážitek, nebyl nepříjemný, jenom to znova ukázalo, jak jsou kultury odlišné, třeba i v jedné zemi, jakože na jednom místě něco funguje, na druhém už to funguje úplně jinak.
Zatímco na tom západě tam je nošení šátku naprosto soukromá záležitost. Můžeš, nemusíš, může to být politická záležitost tvoje, může to být náboženská záležitost, rodinná, tradiční, cokoliv. Je to jenom na tobě, jestli budeš ten šátek nosit. Na východě tam je to už trošku jinak, tam je to otázka mravů. A to znamená, že já, když jsem tam takhle cestovala sama, tak tam právě byl ten zážitek. Já jsem ve vesnici, která se jmenuje Selime, jsem tam chodila kolem nádherných skalních útvarů, fotila jsem si a prohlížela a hověla jsem si a dostala jsem se do vesničky, do malých uliček, kde seděly ženy a podávaly zrovna čaj. Seděly tam ženy v těch svých tureckých sukních, to jsou, když si to představíš, to je takový jakoby pytel, který má v rozích díry na nohy. Je to strašně pohodlný, hrozně moc příjemný, můžeš si sednout na Turka kdekoliv chceš. A dokonce jsem v tom hrála i fotbal, takže je to fakt flexibilní, neomezuje tě to v pohybu v žádném případě. A samozřejmě tradičně oblečený, takže šátek, takový ty, oni mají pletený vestičky na sobě a tak, kolem nich běhalo spoustu dětí a když jsem procházela kolem, to bylo v úzké uličce, kde jsem si nebyla úplně jistá, jestli už nejsou někoho na dvoře, ale nebyla jsem a tady ty ženy mě, zaujala jsem jejich pozornost a pozvali mě k sobě na ten čaj, čaj se podával teda venku přímo na té ulici. A díky mým několika slovům turečtiny jsme spolu mohli zapříst takovou tu základní konverzaci, odkud jsou, kolik mě je let, jestli jsou vdaná, kde je můj manžel a tak. A jak to, že mě pustí samotnou samozřejmě. A pak se tam stalo se, že z těch tří žen, s kterýma jsem se potkala, tam najednou byla jakoby celá rodina, postupně přišli i muži. Ale to už bylo nepřístupné, abych měla holou hlavu, jenom vlasy. Mm-hmm. Takže, ale velice jemně mě jako naznačili, že my máme šátek, musíš mít taky, a tak ho přinesli a dokonce mě ho pak darovali, naučili mě ho vázat a seděla jsem tam teda s nima v šátku a to už šlo, aby tam byli i svobodní muži vlastně. Mm-hmm. Tam pak přišel nějaký bratranec, takže to by nešlo, abych tam byla takhle. A bylo takový srandovní, nebo prostě takový milé jiný, že jedna ta maminka si tam ten šátek ve společnosti žen to nevadí, si ho prostě sundala, že si to upravila ty vlasy a že si ho zase nasadí a nestihla to, zrovna spoza rohu vyšel muž a ona dělala, jako kdyby zrovna jak kdyby si převlíkala tričko v našem prostředí, jak kdyby ale jako rychle zase schovat. Takže tam to funguje. Oni by se cítili úplně nahé, kdyby ten šátek neměli na hlavě. No, asi je to takhle, že prostě to je součást oděvu, tak jak my nosíme gatě třeba. A jak jsi řešila teda ty otázky na ten rodinný status? Šla jsi s barvou ven, nebo? Ne, to jsem zjistila, že se nevyplatí, protože člověk je pak o to zajímavější. Každá žena pak přemýšlí, jestli nemají v rodině ještě nějakého svobodného bratrance, což funguje zvlášť, když seš těm ženám v té rodině sympatická. A já musím říct, že oni mě byli a já možná jim taky a byla vždycky legrace a velice příjemná atmosféra. Takže když jsem několikrát na zkoušku řekla, jako, že nic, že nejsou, tak to bylo hned velký téma a mě to jako nebavilo, protože oni to asi nevím, jestli to stále dokola. Vážně, ale nešlo z toho moc jako potom ven a už bych asi neodešla. Takže jsem pak začala říkat, že jsou vdaná, Evly, naučila jsem se i to slovo a nosila jsem prstýnek od kamarádky, který má kamínek, je ale stříbrnej, takže to jaksi u nich byla taková jako trošku nedůvěra, ale já jsem tvrdila, že u nás je to normální, že my nemáme zlatý snubní prstýnky, že máme stříbrný. Takže jste to takhle kontrolovali. Jo. Ten rodinný status je tam teda evidentně hodně důležitý. Je, protože oni potom ví, až ví, jestli seš nebo nejseš, tak ví, jak tě mají sociálně zařadit. To je pro ně asi důležitější než jako tvůj věk nebo tvoje zaměstnání. Zaměstnání jako ženy to je vůbec nezajímá, ale ptají se ti třeba na zaměstnání tvýho otce, aby prostě věděli, jak třeba tvoje rodina je na tom. A tak, to bylo dobrý. A ty jsi tam měla hodně kamarádů i v rámci spolužáků, kamarádů a kamarádek, tak jak oni tohle to řeší, v kolika se třeba vdávají, pokud jsou na univerzitě, tak možná ten život má úplně jiný rytmus, než třeba na tom venkově. Má úplně jiný rytmus a už i to, že ten mladý člověk může jít na univerzitu, tak to značí, že jeho rodina je třeba pro, takový řeknu to politicky, pro evropského moderního smýšlení, protože v těch tradičních, hodně tradičních rodinách třeba holky prostě ani do školy nejdou, protože
Teďka nejsem si jistá, protože Turci změnili ústavu a chci mluvit o šátkách na hlavě ve veřejných budovách. Když jsem tam byla já, tak to bylo nepřípustné. Ženy si museli do veřejných státních, vládních budov, školy, úřady a podobné instituce sundávat šátek, protože je to symbol náboženství. A náboženství nemá v politice co dělat podle sekulárního systému, podle Atatürka, který založil republiku v roce 23. Jenomže teďka Turecko už samozřejmě je to proces, takže není žádný zlom, ale Turecko, jeho lid, chce návrat islámu. Oni to mají v srdci, mají to v životech a jejich život řídí vláda, proč by to měla být sekulární vláda. Takže postupně si myslím, že to Turecko jakoby spíš tíhne k tomu, aby islám znovu měl co dočinění s politikou, protože islám sám o sobě je státotvorný náboženství, je to přirozenost tady toho náboženského systému. Takže myslím, že tu společnost možná spíš stmeluje? To nedokážu říct, je to určitě je to vele důležité rys té kultury. Jo. A přestože Mustafa Kemal Atatürk v té době, kdy vznikala republika, vlastně potvrdil ústavu, která byla striktně sekulární, tak ona podle mě vydržela tak dlouho být dodržovaná hlavně z toho důvodu, že Mustafa Kemal se neustále i mezi mladýma se těší obrovské úctě autoritě. To je velká věc, přestože umřel v roce 38. Tak mezi těma mladejma je to pořád hrdina. Když se podíváš třeba na Facebook v době státního svátku, tak všichni mladí místo svého obličeje v profilu mají Atatürka. To je neuvěřitelný prostě. U nás všichni hrdinové hrozně rychle zapadnou, mně přijde, ale Turecko velice bojovalo pro svoji svobodu a on je národní hrdina a je to tam pořád živý. Ty oslavy vzniku republiky jsou velice emotivní a veliký. Prostě všechno stojí, celý život stojí, ten den se slaví a třeba i to, že tím, jak jsem zmiňovala na začátku, že jsem chodila na katedře hudby do toho sboru, tak my jsme celý semestr trénovali prostě ty pochodový hrdiny, válečný písně, aby jsme potom mohli to zpívat na koncertě ve velkém koncertním sále právě na ten vznik republiky, což je 29. října. A to byl pro mě obrovský zážitek. Tady ten patriotismus v Turecku je velká věc. A nejvíce mě líbí, že to není nic takového, že by ty mladí museli jako postrkávat. Oni to mají tak čerstvě v srdci. No ale vrátím se teda k těm šátkům. Právě tím, že ten Atatürk a jeho principy se tak dlouho udrželi v té vládě, nebo díky té autoritě, které se těší, tak se to i udrželo, tak vlastně to Turecko mohlo být sekulární až doteď, což je samozřejmě taky jednou z podmínek vstupu Turecka do Unie. Že jo? Ale teď je u vlády proislámská strana a všechno se trošku začíná jaksi modifikovat jinam, přestože i tahle proislámská strana je proevropská. Tam je obrovský rozpor. Já jsem cítila, jak to tak trhá Turecko na kusy. Já jsem zvědavá, jak to dopadne. Nicméně teďka mají jinou ústavu, která už povoluje, je mnohem benevolentnější k tomu islámu ve vládě. Takže uvidíme, jak to dopadne. Ty jsi zmínila, že jsi vlastně měla možnost zažít státní oficiální úřední slavnost, oslavu založení republiky. A co třeba nějakou rodinnou soukromou oslavu? Ano, to taky. Svatbu. Úžasná věc. Svatba v Turecku je pro ženu největší událost v životě. Protože je to poslední veřejná slavnost. Potom už je doma, je ženou, je manželkou a má to svoje království v tom domě, který jí musí muž poskytnout podle islámského práva. A tím pádem se to slaví velice a svatba o 300 hostech je malinká svatba. Takže my jsme byli na takové malinké svatbě a byl to zážitek zase přes kamaráda, takže byli jsme hosté, byli jsme na hostině a mohli jsme vidět všechno, ale v podstatě jsme se s těma svadebčanama a s ženichem a nevěstou seznámili až tam, což se u nás asi nestane, že jo? Takže to bylo na doporučení. No, vzali nás tam můj spolubydlící Serkan, měl kamaráda, jehož přítel se ženil, takže takovým řetězem jsme se tam dostali. A můžu říct, že jsem cítila se příjemně, ne, že bych tam byla a jak si se tam necítila, jako si nějak nepatřičně nebo tak. I ženich s nevěstou přišli za náma nás pozdravit jako vážený zahraniční hosty. V té době byl se mnou můj přítel Boša, takže jsme to zažili spolu. A bylo to fakt pěkný, takový jako do toho intimního života. A druhá taková velká slavnost byla v rodinném kruhu svátek obětování beránků,
který jsem zažila v městě Eskişehir v rodině. A je to skutečně zas taková, jako je to jiná věc. Já jsem viděla přímo akt obětování a myslím si, že to bylo nejmíru milovnější zabití za dobrý účel toho beránka, jaký jsem viděla. Mám z toho fotky i video a mám z toho hlavně velký zážitek, když jsem viděla tu rodinu, jak s láskou a úctou, s takovou něhou toho beránka položili, svázali mu nohy, přes oči mu dali šátek s islámskými motivy a pak ho teprve podřízli. On zakopal nohama. Že míru milovné obětování. No a svátek obětování. Tady ty beránci se zabijí, je to islámská tradiční věc, že potom se to maso dělí mezi tu rodinu a pak se dává i chudým část, tak jak je to v islámu velice silným zvykem, že se bohatí dělí s chudýma. A zajímavá věc, kůže bere armáda. Takže kůže, kožíšek, ten si vezme armáda a dělá si s tím potom nějaké věci a říkají, že to je prostě nejdražší věc na tom beránkovi. A armáda taky má velice silný postavení v Turecku. No a to jsem zažila taky v rodinném kruhu. Můj kamarád mě vyprávěl, jak zažil obětování zvířat ve městském prostředí. Hromadný obětování zvířat. A říkal, že to byl strašný masakr. Takže ono pak asi záleží taky kde. Protože když jsem si představila, co mě vyprávěl, že tam potom ve městě se zabíjí beránek na prostranství, kde jeden vidí druhýho, jak umírá a je tam hrozný hluk a spousta krve, tak to musí být pro to zvíře strašný. Ale v tom domácím prostředí, na tom dvoře, kde tam plápolal už oheň a kde to bylo všechno takový přirozený, krásný prostě. Jak tě tak poslouchám, tak mě úplně mrzí, že nemáme na to vyprávění víc času. Ale nemůžu se vyhnout ještě naposled aspoň mému oblíbenému tématu, jestli by si mohla v rychlosti doporučit, protože za ten rok určitě si byla v čilém kontaktu s tureckou kuchyní, nějakou specialitu nebo dobrotu. Turecká kuchyně je úžasná symfonie. Turci totiž mají mají rádi hodně zeleniny, mají rádi maso a umí to připravovat s láskou a s pozorností. Tam v každé lokantičce, což je u nás něco jako fast food, ale nestojíš tam u vysokého stolu, ale máš pocit, jako by tě někdo pozval k sobě domů. Většinou tady těch lokant totiž o ně se starají rodiny, nebo většinou tě bude obsluhovat muž, žena bude vařit schovaná, protože ten nepřísluší místo na veřejnosti, takže i tady v těch stravovacích zařízeních budou muži v čele, ale vždycky je to taková rodinná věc, rodinný místo a moc pěkný. A v těch lokantách, i kdybys byla v té nejzapadlejší uličce, tak vždycky dostaneš perfektní servis, ubrousek, příbor, krásný, úžasný, voňavý jídlo, čerstvý. Turecká kuchyně je fascinující, no já třeba mám strašně snídaně. Já mám třeba strašně ráda pokrm, který se jmenuje lahmacun, což je tenký křupavý těsto. Když to řeknu zjednodušeně, je to turecká pizza, ale tenunká a s lehkým nátěrem masa a zeleniny a dostaneš k tomu do misky ještě čerstvý salát a to je strašná dobrota. Mně se úplně zbíhají sliny. Tak já děkuju za tady tu šťavnatou pozvánku do Turecka a hlavně za tvoji návštěvu a přeju ti hodně štěstí, ať už v návratech tam nebo v jakýchkoliv cestách po světě. Děkuju za pozvání. Divákům děkuji za pozornost. Možná jsme vás nalákali k návštěvě Turecka, ale doufám, že hlavně ke sledování příštího travel žurnálu.